Proč jste mě nedala vyhodit? Byla k tomu nejlepší příležitost. Divím se sama sobě, že jsem to neudělala. Vždyť já vás vlastně vůbec neznám. Jmenuji se Kristián. To mě nic nepovídá. Přísahám vám, že zítra, nebo za půl roku, až si vzpomenete na Kristiána, že vám to zaručeně něco řekne. Kouříte? Děkuji. Co vlastně děláte? Sedím v baru a dívám se na vás. No ne, já myslím, co děláte v životě. To je komické. Představte si, že nedělám vůbec nic. Chudáčku. A nenamáhá vás to příliš? Ani ne. Bydlíte v Praze? Zastavím se tu občas na svých cestách. Vy cestujete? Ano. Cestování je můj největší vášeň. Jaké to jsou cigarety? Proč? Úžasně silné. Poslední vzpomínka z mé egyptské cesty. Vzpomínám si jasně na ten okamžik, když jsem si je kupoval v Kairu. Byla tropická noc. Palmy šuměly. Moře zpívalo svou ukolejbávající píseň. Cikády toužily po svém bledém milenci měsíci a noc voněla z kořici a kávo. Nad tím vším vznášel se tichý nápěv moslemínový písně ze vzdáleného minaretu. Máte báječnou fantazii? Ano. Kdybyste tak věděla, co si všechno představuji, když se na vás dívám. Nemyslím, že by bylo tak těžké to uhodnout, ale raději to neříkejte. Proč? Vyslechnout mě přece můžete. Tím nic neriskujete. Ale... Doznejte, že jste ani ve snách neočekávala nějaké vzrušující, neobyčejné dobrodružství od Freda, s kterým se denně stýkáte a denně pijete gornou lůže. Nepocítila jste nikdy touhu po něčem jiném, po něčem neočekávaném, nebo po něčem nesmírném. Proč mi to všechno povídáte? Protože byste mě mohla odejít. Protože zbývá už jen několik minut k vašemu únosu. A budu-li se zdráhat s vámi odejít? Proč? Bojím se vás. Bojíte se proto, poněvadž s vámi nemluvím už slovy, ale údery svého srdce. Nabízím vám vůni neočekávané. Odvahu k tomu, abyste si přála něco lepšího, než je průměrná láska nějakého Freda. Snažně vás prosím, mlčte už. Nemohu mlčet. Musím vás přesvědčit, že tato chvíle je zázračná, že ji musíme uchopit a vzbouřit se proti všednímu životu. Takovou chvíli nemáme právo nechat minout bez povšimnutí. Ano. Pojďme. Ne. Já odejdu. Počkám na vás venku. Chtěl bych, abyste přišla za mnou sama. Rozmyslete si to. Zavřete oči, ne? Neříkejte nic. Zavřete oči. Odchází. Čeká. Naschledanou.